Ahoj, já vás zdravím, tady Adam 1120 u čtvrtého vlogu. Dneska jsem tady sám. Dnešním tématem bude, že jsem tam už na YouTube, se mi tam dávají. Zítra to tam bude, na YouTube bude kombat, možná i druhý video s klukama, s Ibrahim Irkwe a je 11 a s Tondou 7. A dneska jsme tak hráli a už mám level 1 a mám 77% na kombatu. Možná budu natáčet i z The Sims 3, jsem pokoukal od Pedra a dívám se na něho. A hodně mi to jako poradil toho, že jak já si postavím barák jako von. A možná ještě zítra natočím vlog ze včerejšího dne. A co bych ještě mohla říct? Jo, že už se to stáhlo, Combat Arm už se stáhli Tonymu 7, Tondovi 7. A už s náma určitě bude natáčet. Zítra budu natáčet skoro se všema, ti co hrajou, ti co znám z Minecraftu. Kdybyste někdo se mnou chtěl točit na YouTube, tak byste mi mohl jako napsat do komentáře váš Skype a mohl bychom spolu točit. Tak, dneska to video bude takový dvouminutový. Ty vlogy já u vlogu nemám co říkat, nevím co mám říkat. A tak prostě mi vždycky něco napadne a natočím vlog, jo? Tak a když natáčím to, když natáčím no třeba z kombatu, tak mohli byste mi do komentáře napsat, jak se ty videa dávají jako do sebe, jako abych mohla natočit třeba 30-minutový, totiž já vždycky, když natočím 30-minutový, tak se mi to dá na dvě části, tak mi můžete poradit. A takhle to tam budu dávat a budu natáčet víc. Jo, tak pro dnešek už je to všechno. Tak čau, čau, čau.